ten koncept, dosavadní koncept udělení výročních cen města nám vyhovuje. Za našeho působení doznalo ten koncept poněkud kosmetické změny, že jsem udělal změnu v hodnocení vysokoškoláků, protože dá se říct, že jsou nesouměřitelné výkony přírodovědných a humanitních oborů a zavedli jsme proto také cenu pro studenta, který obhájil svou práci v oblasti oboru humanitních, i když poněkud jsem zklamán, protože se nám přihlásily pouze dvě práce a v této oblasti budeme muset učinit asi nějakou změnu do budoucna. Jinak jsem hrozně rád, že tyto ceny jsou udělovány a že si město všímá nejenom osobností, ale také významných počinů, které se ve městě vždycky v předchozím roce udály. Tak já myslím, že k tomhle tématu už jsme se kdysi vyjadřovali, ten naše stanovisko víceméně trvá, co se týče těchto cen, tak zdá se nám, že ten systém je trošku nepřehledný. Jednak ty dvě nejvyšší ceny, primátora Ulricha a potom primus inter pares, tak to si myslíme, že by se to mohlo sloučit do jedné. Naopak poměrně hodně cen je v té oblasti sportu, kultury, kde jsou pak různé ty, kromě těch výročních, nějaké ty talenty roku a podobně, tak tady si myslíme zase, že by se to mohlo také zredukovat. Takže myslíme si, že by tady šlo udělat hodně věcí v těch cenách. Zdá se mi, že asi k tomu není úplně politická vůle, takže to pravděpodobně bude i nadále tímhle tím způsobem, ale pokud by bylo na nás, asi bychom se snažili to nějakým způsobem změnit. Tak my jsme o tom mluvili samozřejmě, to je taková zvláštní věc, protože se opakovaně za těch 25 až 30 let objevují názory, že by se to mělo předělat a zatím nikdo nepřišel s ničím lepším, ničím, co by se schválilo, byl obecně přijato. Ani jsem neviděl, že by někdo dal nějaký úplně nový návrh na ty ceny. Takže si myslím, že ta délka toho trvání už prokázala životaschopnost těchto cen, ale je tam jedna věc, kterou málo používáme, ta cena se nemusí udělit. Nemusí být hradecká můza, když se nic nestane. Nemusí být nejlepší sportovec, když se nic nestane. Nemusí být Ulrichova cena, když takových lidí tady je vždycky dost každý rok. Takže my celkem s tím nemáme problém, s těmi cenami tak, jak fungují teď. Co se týče výročních cen města, tak si myslím, že je dobré, že město Hradec Králové uděluje tyto ceny lidem, kteří buď za celoživotní přínos celé společnosti našemu městu, kteří mnohé dokázali a jejich dílo celoživotní má přesah častokrát i mezinárodní. Myslím si, že vždycky je dobré ty lidi nějak ocenit, protože v mnohem nás můžou také inspirovat. Jsem proto, aby se pokračovalo v tom konceptu. Možná bych změnila trochu tu kategorii cen pana primátora, že tam je těch nominovaných více. A co bych hrozně si přála, aby občané města Hradce Králové dávali více tipů a návrhů. Mám pocit, že v tomhle jsme trochu takový pasivní a že mezi námi skutečně je spousta zajímavých, cenných lidí, kteří myslí i na druhé a mají za sebou velké výsledky, že by to ocenění si zasloužili. Takže vyzývám občany města, aby skutečně posílali návrhy a také, aby i hlasovalo jich víc pro Událost roku. Za naši stranu odpověď asi taky jednoduchá. S tím konceptem nemáme problém, naopak. Myslím si, že je velmi dobře, že existuje systém oceňování občanů, kteří žijí v Hradci Králové za jejich práci a činnost. Myslím si, že ocenit člověka za práci si každý člověk zaslouží. Jedinou výtku snad k celému konceptu, že ta dvě nejvyšší ocenění by možná neměla být jednou za rok nebo každoročně, ale že by tam měl být trošku odstup. Dvouletá, čtyřletá perioda s tím, že to ocenění by podle nás dostalo trošku větší váhu, bylo by prestižnější a přece jenom by pro ty lidi mělo větší význam než každoroční ocenění. A možná by se i s nás hledali osobnosti, které by si takové ocenění zasloužily. A jinak je velmi dobře, že taková věc existuje. Výroční ceny našeho města, tak jak jsou, tak vedení města vyhovují. Udělali jsme jenom jednu změnu a ta se týkala vlastně těch uměleckých předmětů, které předáváme oceněným.
Já si myslím, že je velmi dobře, že město si váží svých občanů, kteří pro město mají velký přínos, ať už je to v rámci sportu, kultury nebo vědy. A určitě je dobře, že vlastně odměňujeme nebo nějakým způsobem oceníme tu jejich práci, kterou vlastně zvýrazňují město a kterou přináší do pro veřejnost. Takže v tuto chvíli bychom se hloubkově nezabývali koncepcí, v tuto chvíli bychom ji nechali tak, jak je.